Francie 13. října léta páně 1307. Během jediného dne byla zatčena vojenská elita Evropy. Organizace, která disponovala nejen mocí, ale i nezměrným bohatstvím, byla rozprášena. Po 200 let byli její členové tajnými vládci Evropy a Blízkého východu. Pýcha západního světa, templáři a pak náhle oběti inkvizice. Jak došlo k tomuto zániku? Jak byl zničen nejmocnější řád křesťanského světa? Česká televize uvádí Křížová výprava do pekel. Templáři. V Evropě se začátkem 14. století schylovalo k souboji mocných. Papež, zástupce Boha na zemi, zápasil o jednotu církve. Francouzský král bažil po absolutní moci. K tomu potřeboval peníze. Ve svých službách měl kancléře, který se neštítil ničeho. Obětován měl být tento muž, vůdce bohatých a mocných templářů. Proces vedl inkvizitor. Celou lavinu spustil dopis adresovaný králi. Diktoval ho udavač, templář, který seděl za zločinecké pletichy ve vězení, chtěl si zachránit kůži. Své spolubratry obvinil z nejhorších zločinů. Mluvilo se latinsky. Muž tvrdil, že templáři měli navzdory slibu cudnosti pohlavní styk, a to mezi sebou. Údajné zločiny templářů otřásly celou zemí. Státní moc zasáhla s bezohlednou krutostí. Po celé zemi se hromadně zatýkalo. Na odpor se nepostavil nikdo. Templáře vyváděli z klášterů, kostelů a statků. Jen hrstce se podařilo utéct. Rytíři s vojenským výcvikem se nechávali odvést, aniž by pozvedli zbraň. Vytýkalo se jim kacířství a kacířství se trestalo smrtí. Až do onoho dne byli templáři považováni za pilíř křesťanského světa. A přece jich byly stovky, ba tisíce zatýkány, nejprve ve Francii, posléze v dalších částech Evropy. Byli to skutečně kacíři? A nebo hledala vrchnost jen záminku, aby zlomila jejich moc? Dodnes se vedou dohady, jak to, že se podařilo zničit templáře tak hladce a jediným úderem. Lze najít odpověď v dokumentech soudních zapisovatelů. Obžalovaným a korunním svědkem zároveň byl poslední velmistr řádu Jacques de Molay. Tantôt le Christ, tantôt le crucifié. Inkviziční tribunál. Šlo zde o pravdu a nic než pravdu? A nebo přisluhovači moci zinscenovali pouhou soudní frašku, jak to stvárnil malíř tohoto obrazu? Na základě spisů se vydáváme hledat pravdu. Pokusíme se o rekonstrukci celého procesu. V žalářích inkvizice čekali obžalovaní na soudní řízení. Hrozilo jim upálení na hranici. Řím, centrum křesťanství. Tajný archiv ve Vatikánu. Zde pracuje historička Barbara Frále, odbornice na středověké dějiny. Zkoumá roli papeže při pronásledování templářů. Narazila přitom na senzaci, dokument z pozůstalosti papeže Klimenta V.
Před dvěma lety jsem ve vatikánském tajném archivu objevila spis, který byl dlouhá staletí považován za ztracený. Je to nález přímo převratný, protože zcela mění dosavadní náhled na události, které předcházely procesu s templáři. Dosud převládalo přesvědčení, že papež považoval templáře za vinné, ale v tomto pergamenu mluví papež naopak o nevině templářského velmistra a dalších hodnostářů. Že by pravda vyšla najevo až teď po staletích? Stali se templáři obětmi rozsáhlé justiční vraždy? Odkud vůbec pocházeli templáři, kteří svému řádu zasvětili život? Členy řádu se mohli stát jen šlechtici. Zlatý věk rytířství skončil. Z mnohých se stali loupežní rytíři, jiní si na živobytí vydělávali souboji na turnajích. Gladiátoři řádu, který upadal a zanikal. Ze schudlých rytířů nebo z druhorozených synů, kteří nemohli počítat s dědictvím, se rekrutoval dorost. Z nespoutaných mladíků se stali ozbrojení členové řádu ve službách křesťanstva. V celé Evropě vstupovali muži do řádu templářů. Nebylo země, kde by neměli zastoupení. Řád se rozrostl v mezinárodní organizaci. Byl rozdělen na velitelství, některá čítala jen 5-6 řádových bratří, jiná tvořila pevnosti s několika set členou osádkou. Templářský kostel Temple Church v srdci Londýna, jedna z nejlépe dochovaných staveb z dob templářství. Zde jsou pohřbeni templáři, kteří se účastnili křížových výprav do svaté země. Platnost přikázání nezabiješ byla zrušena. Kdo zabil jinověrce, jednal na Ježíšův příkaz. Kdo zemřel, přišel do nebe. Templáři měli takovou moc ze dvou důvodů. Za prvé měli motiv duchovní, stělesňovali svatou válku, byli ochotni položit život při obraně svatého hrobu a Jeruzaléma. A za druhé zde byl druhý ekonomický motiv. Řád byl nesmírně zámožný, to znamená, že v průběhu 200 let jim křesťané darovali pozemky, peníze a statky, aby finančně podpořili křižácká tažení a obranu svaté země. Jejich vzestup počal křížovými výpravami. Na konci 11. století se shromáždili rytíři, kteří se chtěli vydat do Palestiny. Poháněl je náboženský fanatismus, chtěli porazit muslimy. Po zuby ozbrojené vojsko táhlo na východ, aby osvobodilo svatou zemi od bezvěrců. Od roku 1096 uposlechli tisíce mužů výzvu, aby se přidali ke křížové výpravě. Rytířská vojska se vydala na pochod a v 7 velkých tazích mířila na východ po souši. Později se tam plavila po moři. Menší křižácký oddíl se ujal ochrany křesťanských cest ve svaté zemi před přepadeními. To byl zárodek templářského řádu. Neohrožené ochranné oddíly se za několik let rozrostly v bojeschopnou armádu. Jejich odvaha se záhy stala legendární. Pravý templář se raději nechal zabít, než by se vzdal v boji proti Turkovi či Saracénovi. Ve jménu kříže se vedla válka, v níž nalezli smrt tisíce mužů. Křižáci dobili Jeruzalém za cenu strašlivého krveprolití. Ve svatém městě vzniklo správní středisko templářů. Zde sídlil velmistr, který měl neomezenou moc. Výš než on stál už jen papež. Přísná pravidla řádu vyžadovala slepou poslušnost a bezpodmínečnou kázeň.
Žádný podřízený předem nevěděl, jakou službou bude pověřen, kdy a kam bude nasazen. Síla charakteru každého člena byla podrobována stále novým zkouškám. Zásobování řádu ve svaté zemi muselo být řízeno. Tak vznikly první banky. Peníze uložené ve Francii mohly být vyplaceny i v Jeruzalémě. Zakládaly se bankovní účty, rodilo se bezhotovostní bankovnictví. Tak byl položen jeden ze základů bohatství templářského řádu. Paříž. Ve francouzské metropoli byla zřízena Evropská centrála templářů, jejichž řád měl pobočky v celé Evropě. Ve francouzském státním archivu jsou uloženy dokumenty templářů. Lze ze spisů vyčíst něco o zámožnosti řádu? Je zřejmé, že templáři disponovali ohromným bohatstvím založeným na vykořisťování stovek francouzských, ale i dalších, například španělských či anglických statků. Toto bohatství bylo určeno k finanční podpoře svaté země a k boji za její osvobození. Největší středověký přístav v jeho francouzském městě Egmont. Dnes je přístav zanesený nánosy hlíny. Stovky lodí odsud každoročně vyplouvaly na východ. Plavba do svaté země trvala několik týdnů. Od dobytí Jeruzaléma se pořádaly poutě do svatého města. Templáři věděli, kde přijít k bohatství. Zakládali rejdařství, ujímali se přepravy křesťanských poutníků a zajišťovali jim bezpečný ochranný doprovod. Od západní Evropy až po pobřeží Palestiny zakládali opěrné body. Řád se rozrůstal. Řádovým bratřím se dařilo ve všech hospodářských odvětvích. Na svých statcích zaváděli nové pěstitelské metody, díky nimž dosahovali značných přebytků úrody. Pracovní den se řídil souborem přísných pravidel, přerušovaných jen bohoslužbou. Vládla vojenská hierarchie. Jen ve Francii bylo postupně zřízeno 12 velitelství. Patřili k nim selské dvory, kostely, ba i celá města. V templářském řádu se snoubily světské a duchovní požadavky doby. Rytířské vlastnosti válečníků s duchovní silou mnichů. Spojení rytířství s duchovností bylo převratně nové. Heslo modlit se a bojovat, symbol křesťanství šířeného silou zbraní. Na výsost spartánský život v kasárnách tyto válečníky z povolání zocelil. Ložnice pro 30 rytířů. Počet kusů oděvu i zbraní byl přesně stanoven. Osobní majetek musel být odevzdán řádu. Templářský řád náležel k takzvaným chudinským řádům a přece byl tak zámožný, že se mu jeho bohatství stalo osudným. Byl totiž trnem v oku Filipu IV., mocí posedlému francouzskému králi, který se snažil najít způsob, jak řád vyvlastnit. Jeho protihráčem byl římský papež Bonifác VIII. Papež se templářů zastal, krále odmítl a nakonec ho vykázal z církve. Ale když Filip obdržel zprávu o své exkomunikaci, vůbec ho to nerozrušilo. K čemu je mu církev, která vládne jeho zemi z Říma a z jejíž daní nevidí ani krejcar? Filip IV., zvaný Sličný, se rozhodl pustit se do mocenského zápasu. Tento mistrný pletichář očernil papeže jako kacíře z pustlých mravů a pak na něj nastražil past. Do Itálie vyslal svého kancléře, aby celou záležitost vyřídil. Vilém z Nogaretu, šedá eminence, měl předložit důkaz, že papež je kacíř. Údajně obcoval z duchy. Prý ho někdo viděl, jak se modlí k ďáblovi v oblaku.
Vilém z Nogaretu nasadil na papeže svého pochopa. Potom dal pokyn k úderu. Tvrdí se, že papež utržil několik ran železnou rukavicí. Pak ho útočník povalil na zem a šlapal po něm. Bonifác VIII, zmlácený i těžce potupený, se už nezotavil a 3 týdny na to zemřel. Atentát z Anáni, pojmenován podle papežského sídla v Itálii, otevřel cestu k útoku na templáře. S papežem jako soupeřem by francouzský král neměl šanci zlomit moc templářů. Historik Jean de Richecourt zkoumal králův taktický postup. Na počátku byl Vilém z Nogaretu, který vždy všechno naplánoval. Nejprve celou aféru proti Bonifácovi, tedy atentát v Anáni. Potom to byl opět on, kdo zařídil vše potřebné. Nejprve pro zatčení templářů a posléze, aby vedl proces. Zatímco ve Francii kul král pikle proti templářům, žili členové řádu na ostrově Kypr v blažené nevědomosti. Zde nalezli útočiště poté, co svatou zemi znovu uchvátili muslimové. Tady zastihla v roce 1305 velmistra řádu Jacques de Molay na nejvýš zneklidňující zpráva. Proti řádu byla vznesena strašlivá obvinění. Prý se dopouštějí rouhačství a smilstva. Jacques de Molay neprodleně opustil Kypr a odjel do Francie. Situace se pro templáře vyvíjela stále hrozivěji, šířily se čím dál hrůzostrašnější zvěsti. Co se skutečně děje během tajuplného přijímacího obřadu, který je ještě po staletích spojován s černou magií a zaříkáváním duchů? Každý novic se skutečně musel podrobit určitým rituálům. Obřad vrcholil přehozením pláště přes ramena, symbolem přijetí do řádu. Mistr poučoval novice o jeho povinnostech. Následoval polibek kříže, potom nejbližšího bratra. V procesu se později přetřásala obvinění z obscénních a homosexuálních praktik. Pečetidlo templářů, 2 rytíři na jednom koni. Že by znázorňovali lásku stejného pohlaví? Homosexualita se trestala smrtí. Proti strašlivým obviněním se nyní mohl postavit jediný člověk, nový papež. V osobě Klimenta V. usedl na svatý stolec Francouz. Hrad Roquetaillat v západní Francii, který dal postavit papež Kliment V., dodnes zde žijí jeho potomci. Při volbě papeže uplatnil svůj vliv francouzský král, že by se zrovna z jeho kandidáta vyklubal za stánce templářů. V zámku žije žena, jejíž rod sahá až k papeži, hraběnka Bartholdi Carpia. Jak je ale možné, že papež měl vlastní děti? Na takové otázky nalézali lidé ve středověku snadnou odpověď. Duchovenstvo muselo skládat slib. Pro ženy to znamenalo cudnost a celibát, pro muže jen celibát. Tak to všechno začalo. Papež nechal zámek Roquetaillat postavit pro jednoho ze svých synů. Jeho potomek zde žil až do smrti před několika lety. Právě za něj byla zámecká paní provdána. Na tomto lůžku, jak tvrdí rodinné kroniky, spal sám papež. Plodili děti. Kdyby tomu tak nebylo, nebyli bychom ani my. Pamatuju se, jak jsem se svého muže vyptávala, když jsme se seznámili. Jak se to stalo? Jak je možné, že pocházíš z papežského rodu?
nechtěl to téma moc rozebírat, ale tchýně mi jednou řekla, existují jiné rodiny šlechtické s tituly a tak dál, ty pocházejí, co já vím od koho, ale my jsme něco extra, my pocházíme přímo od papeže. Nový papež, který přiložil své sídlo z Říma do Avignonu, se ocitl mezi dvěma mlýnskými kameny. Jak měl reagovat na obvinění vůči templářům? Udavač věrohodně vypověděl, že templáři jsou kacíři. Navíc neomaleně připomněl, kolik mu bylo za výpověď přislíbeno. Posléze žádal, aby, jak bylo domluveno, jeho výpověď podstrčili králi. Těžkými obviněními si muž vykoupil svobodu. Jeho svědecká výpověď byla předem domluvené divadlo. Skvěle zosnovaná intrika se neminula účinkem. Byla předložena oficiální žaloba s kacířstvím. Představitelé církve a státu v celé Evropě se dozvěděli o rozsahu zločinů templářů. A francouzský král si nechal jako novinku vyložit to, co sám dal do oběhu. Unus cum altero habitet carneliter, když jeden s druhým tělesně obcuje. Protokol si přečetl i papež a zděsil se. Velmistr byl hluboce otřesen. Kam míří ta úděsná obvinění? Město Poitiers v západní Francii. Král a papež se zde sešli, aby se poradili o choulostivé situaci. Králi bylo jasné, že sotva může vyvlastnit církev disponující velkým majetkem, ale kdyby to šikovně narafičil, s templáři se mu to možná podaří. Filip Sličný si vymínil jednotu mnoha francouzských biskupů a papeži Klimentu V. pohrozil, že odtrhne Francii od katolické církve, pokud by papež chtěl chránit templáře. Vydírání znělo takto. Buď jednota církve, nebo řád templářů. Papež otálel. Měl templáře poslat na smrt, jak to od něj požadoval král? V královské mocenské centrále se však chystal další úder. Sestavoval se dlouhý seznam přečinů templářů. Modlí se k ďáblu, ne k Bohu. Klanějí se modlám. Papež se ocitl v bezvýchodné situaci. Kliment V. se kacířských templářů zastal. Z toho vyplývá, jestliže vystupoval na ochranu templářů, stal se sám kacířem. Když bylo nazbíráno dostatečné množství bodů obžaloby, Vilém z Nogaretu napsal králi. Filipovi, z boží milosti králi francouzskému. K našemu sluchu se dostala zvěst, že templáři, jako vlci v rouše beránčím při přijímání do řádu, třikrát zapřou Ježíše Krista a zcela nazí políbí toho, kdo je přijímá, na sadnici, na pupek a na ústa. Museli templáři skutečně při přijímacím obřadu plivnout na kříž? Takový hřích lze trestat pouze smrtí. Stejně jako další oplzlosti, o kterých mluví obžalovací spis. Jsou ony přijímací rituály konané v utajení skutečností nebo jen výmyslem nepřátel templářů? Templář musel touto zkouškou prokázat sílu charakteru. Jestliže hodnostáři objevili mladíka s autoritou, silným charakterem, pověřili ho důležitými zejména vojenskými úkoly. Jestli mladík reagoval slabožsky nebo bázlivě, dostal neškodné úkoly, například ve správě velitelství. Králi jeho podlý plán vyšel. Za přísného utajení se připravovalo zatčení templářů. Po celé zemi byly rozeslány zatykače, jejichž pečeť se směla rozlomit jen v přesně stanovenou dobu. Zůstalo zachováno několik originálů.
Zde je obvinění ze sodomie, což bylo tehdy běžné označení homosexuality. V podstatě všichni přesně věděli, že král potajmu připravuje zatčení templářů. O tom, že k zatčení dojde v jeden den v celém království, informoval oběžník. Bylo to oznámeno všem královským úřadům. V jeden a ten týž den byli zatčeni templáři na všech velitelstvích ve Francii. Ačkoliv chystané zatčení prosáklo na veřejnost, byla celá akce mistrným logistickým dílem a úspěchem na celé čáře. Na stovkách míst najednou byli členové řádu zatčeni a vsazeni do žalářů. V naději na papežovu pomoc a v důvěře v něj snášeli templáři útrapy žaláře. Nezřídka se stali vězni ve vlastních pevnostech. Šinón, vězení templářů ve věži s metr tlustou zdí. V tomto žaláři byl uvězněn Jacques de Molay. Odsud ho odvedli před tribunál. Krvavý soud inkvizice. Zdali pak Jacques de Molay odmítne obvinění z kacířství, z toho, že zapřel Ježíše. Bratr Ember mě pak navštívil a přinesl sebou kříž. Vyzval mě, abych zapřel Krista. A já tak ke své nezměrné lítosti učinil a zapřel ho. Zapřel jsem Krista. A potom bratr chtěl, abych plivnul na kříž. Kolikrát? Jen jednou, to si pamatuju přesně. Hned na začátku procesu se stalo něco neuvěřitelného. Jacques de Molay se přiznal ke kacířství. Vyhrožovali mu mučením? Doufal snad velmistr, že jeho oběť přinese řádovým bratřím svobodu? To se ovšem přepočítal. Žaláře zůstaly i nadále uzamčeny. Kdo neřekl to, co chtěla slyšet inkvizice, byl podroben mučení. V tehdejším právním řádu to byl legitimní prostředek, jak z vězňů vypáčit pravdu. Výpověď na mučidlech neměla menší váhu než výpověď dobrovolná. Obvinění byla u všech obžalovaných stejná. Templáři žádali nové bratry, aby plivli na kříž nebo na tvář Kristovu, aby zapřeli Ježíše, aby otočili kříž hlavou dolů. Proces postrádal jakýkoliv právní podklad, jakékoliv právní opodstatnění. Všechno bylo narafičeno tak, aby jim byla prokázána vina. Za tímto účelem byla vykonstruována falešná svědectví, smyšlená prohlášení vynucená inkvizičními metodami. Celý proces je tudíž z právního hlediska neplatný. Velmistr však už při prvním výslechu doznal vinu. Jak bude vypovídat nyní? Prohlédne tu nekalou hru? Nevypovídal jste nepravdivě ze strachu zmučení nebo vězení? Nesvědčil jste křivě? Odpovězte! Nezamlčel jste pravdu? Neřekl jsem nic než pravdu pro spásu své duše. Tak to alespoň zaznamenal písař. Pak přišel ten, který chtěl na obžalovaného vyzrát, králův kancléř. Zdali pak Jacques de Molay opětně přizná svoji vinu. Před církevními hodnostáři se Nogaret tvářil úslužně a oddaně. S falešnou skromností začal klást otázky. Chcete obhajovat řád? Je to tak. Já neznám nikoho, kdo tolik bojoval za obranu křesťanství proti nepřátelům víry. Nikoho, kdo by byl ochotnější prolít krev a položit život. Koho by se nepřátelé katolické víry báli víc. Dočítáme se, že velmistr i řádoví bratři uctívali Saladina, babylonského sultána. A je toho víc. Tentýž Saladin je porazil, zatímco oni se pelešili, smilnili a oddávali neřestem. Velmistr i řádoví bratři zradili svou víru i stanovy řádu. Jakživ jsem neslyšel větší nestoudnost.
Velmistr vytušil, že tento souboj nelze vyhrát, což pak templáři nepostavili mohutné pevnosti, aby upevnili moc křesťanství. Což pak nepoložili život při obraně svaté země před bezvěrci, svědčí o tom křižácké hrady jako hrad Krak de Chevalier v Sýrii. Od Turecka přes Sýrii a Libanon až do Palestíny se vypínají dodaleka viditelné symboly někdejší moci křesťanstva. Jeruzalém, chrámová hora. Křižovatka tří světových náboženství. Zde stál Šalomounův chrám. Podle tohoto místa, nejprve židovské, posléze muslimské a nakonec křesťanské svatyně, byli templáři pojmenováni. Celý název zněl Chudí rytíři Kristovi a Šalomounova chrámu, neboli templu. Poblíž Kristova hrobu se shromažďovali k bohoslužbě. Zde přijímali i vojenské povely. U starobylých městských zdí Jeruzaléma se dodnes tyčí mohutná upevnění z křižáckých dob. Město, které křižáci dobili roku 1099, často střídalo vladaře. V urputných bitvách na konci 13. století utrpěli křižáci drtivé porážky. Poslední rytíři křížových výprav. Po Jeruzalémě padla i další města ve svaté zemi zpět do rukou muslimů. Poslední baštou křižáků bylo Akko, stará karavaní stanice, významný obchodní uzel mezi východem a západem. Mocné křižácké město se roku 1291 muselo vzdát. Templáři nakonec prchali před muslimskou převahou. Přístavní město po téměř 200 letech znovu ovládli muslimové. Ztráta svaté země byla během soudního procesu připsána templářům k tíži jako zrada. Jako zrada jim bylo vytýkáno také to, že se naučili vážit si snášenlivosti a moudrosti svých nepřátel. V jejich jednotkách byli dokonce i islámští žoldnéři a poddůstojníci. Úcta k muslimům byla v Evropě vnímána jako věrolomnost. Smutný konec jedné už pramálo hrdinské epochy. Zbytky zatrpklých bojovníků se trmáceli zpět na západ, vstříc nejisté budoucnosti. Prohraná válka templáře zcela demoralizovala. Jen málo kdo vytrval na mučidlech. Tolik mě mučili, tolik vyslýchali, ba ohni vystavovali, až mi paty sežehly a kosti v celém těle zpřelámali. A přec budu svého mistra až do posledního dechu obhajovat. Těmito slovy diktoval obžalovaný vlastní rozsudek smrti. Většina vězněných templářů však neměla sílu vzdorovat krutým výslechům. Mnozí zemřeli na mučidlech anebo nepřežili strašlivé, nesnesitelné podmínky v žaláři. Proces trval 7 dlouhých let, 7 let plných naděje, že pravda zvítězí a že papež se veřejně přihlásí k nevině templářů. Byl jediným, kdo je mohl očistit a tím také zachránit před jistou smrtí. Jaká tajemství vzali templáři sebou do hrobu? Proč se ti to kdysi obávaní rytíři vůbec nebránili, když jim hrozila smrt na hranici? Mnozí své doznání odvolali a naposledy se obrátili na papeže. Papež odpověděl chladným dopisem. Náš svatý otec prohlásil, že každý, kdož své doznání nyní při procesu odvolá, budiš navždy proklet a ohni věčného zatracení vystaven. V Paříži bylo v jediný den popraveno 70 templářů, kteří odvolali.
Z pohledu církve je velmi závažné, když někdo odvolá to, k čemu se už jednou doznal. Proto byla řada templářů upálena. Kdo se přiznal, neskončil na hranici. Doznání zločinů mu bylo odpuštěno. Ale kdo odvolal, kdo řekl ne, žádný zločin jsem nespáchal, byl odsouzen k trestu smrti. Teprve ve chvíli, kdy bylo jasné, že se templářů nikdo nezastane, se Gérard, jeden z nejužších spojenců velmistra, postavil inkvizitorovi čelem. Tento výslech je pouhá praška. Směšná, zcela nesmyslná. Kdybych byl svobodný, hájil bych svá práva. Je to jen zinscenovaný proces. Není v naší pravomoci propustit vás z vězení. V naší moci je pouze vést šetření proti templářskému řádu. Byl tím vyřčen rozsudek smrti. Král se dozvěděl, že odvolal i Jacques de Molay. Dřív, než by mu v tom mohl zabránit výrok soudce, nařídil popravu. Jacques de Molay svým odvoláním navrátil řádu v poslední chvíli jeho důstojnost. Kde se vzala ta náhlá změna názoru u člověka, který léta přitakával všem obviněním? Nepohnula jej k tomu naděje, že papež, jeho nejvyšší nadřízený, se templářů přece jen na poslední chvíli zastane? V hodině smrti proklel ty, kteří byli odpovědní za jeho popravu i za zánik templářského řádu, krále a papeže. Jacques de Molay údajně řekl: tebe, papeži Klimente, zvu do měsíce před boží soud. Tebe, králi Filipe, do roka. Když přijmeme 19. březen 1314 jako datum popravy, papež zemřel 20. dubna 1314 v Rockmoreu a král Filip Sličný zemřel 29. listopadu téhož roku při nehodě na lovu, v tom případě se kletba Jacques de Molay naplnila. Král řád sice zničil, ale neměl z toho žádný užitek. A co papež, který zemřel zde v Rockmoreu? Z nedávno objeveného dokumentu víme, že ve skutečnosti pokládal templáře za nevinné. Byl snad jako mnozí před ním a mnozí po něm otráven? A nebo zemřel, protože už nedokázal déle unést svou vinu? Hrobka Klimenta V., prokletého papeže, jak se mu dodnes přezdívá, papeže, který zaprodal duši, aby sám nebyl upálen na hranici. Po 7 letech mučení a věznění byli všichni, kteří doznali vinu, propuštěni na svobodu. Mnozí se uchýlili do země, ve které se před pronásledováním cítili v bezpečí. Templáři se postupně stali námětem mnoha bájí a pověstí, například o tajuplném pokladu. Je snad ukrytý v Pyrenejích nebo na severu Francie? Gisors nedaleko Paříže, magické místo. Už dlouho se zde pátrá po ukrytém pokladu, který má být zakopaný někde pod těmito zdmi. Traduje se, že templáři byli před zatčením varováni a uprchli právě sem. Až do poslední chvíle disponoval řád nesmírnými cennostmi. Bájný poklad templářů. Je jen výplodem fantazie? A nebo byly všechny cennosti před zánikem řádu skutečně uklizeny do bezpečí a zakopány do zdí tmavých sklepení? Když byla před 60 lety odhalena podzemní sklepení hradu Gisors, leckdo uvěřil, že je na stopě senzačnímu objevu. Od té doby byl důkladně prozkoumán každičký kousek rozvětveného labyrintu.
Na žádný poklad ale nikdo nenarazil. Podle jiné pověsti uprchli templáři na britské ostrovy. Že by poklady řádu odnesli sebou právě tam? Angličtí králové drželi nad templáři ochrannou ruku, stejně tak duchovenstvo. O nějakém pronásledování nemohlo být ani řeči. Pokud vůbec došlo k procesu, probíhal liknavě a bezúspěšně. Stopy vedou do bájemi opředené rostlinské kaple ve Skotsku. Sem byl poklad templářů údajně dopraven a zakopán pod kryptou. Rostlinská kaple však dodnes nevydala své tajemství. A řád? Skutečně nebyl nikdy rozpuštěn, jak se tvrdí? Existuje snad tajně do dnešních dnů? Pro vědce jsou dějiny templářů nadále velkou hádankou. Pořád zbývá prozkoumat některé stránky života řádu, který obestírá tajemství, náboženské i vojenské tajemství. Mnoho aspektů vnitřního fungování řádu musíme ještě prozkoumat. Quindi molti aspetti del funzionamento stesso del tempio nel suo interno ancora dobbiamo capirli. Dopis nalezený po 700 letech dokazuje, že papež byl přesvědčen o nevině templářů. Zánik templářského řádu byl důsledkem zosnovaného spiknutí, které podnítil král bažící pomoci a penězích, jenž zvítězil v politickém souboji s papežem. Obětí zrady byl velmistr řádu Jacques de Molay a spolu s ním celý templářský řád. Nejen jejich těla, ale i jejich ideje o jiném světě byly upáleny na inkviziční hranici. Možná, že templáři po dlouhých letech v cizině špatně odhadli život v Evropě a zbytečně lpěli na dávno vyčpělých ideálech křížových výprav. Mezitím ale moc uchopili jiní vladaři a spolu s nimi nastala doba útisku, pletich, mučení a vraždění. Jak se proti tomu měli bránit? Poslední křížová výprava templářů, kteří se kdysi vydali zachránit svatou zemi pro křesťanstvo, se stala tažením do pekel. Avšak násilný konec templářů, jejich vyhlazení, vedl ke vzniku mýtu, který přežívá dodnes. České znění připravili David Vejraška, Jan Wagner, Alfred Strejček, Renata Wolfová, Ingrid Vichnarová, Miloš Slonek, Ladislav Krýsl, Zuzana Trimlová, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2007.